si myslím, že první poločas na nás nebyl vůbec dobrý. Oni na nás vlítli, nenechali nás vůbec hrát, ale my jsme byli všude pozdě. Vlastně první goly, to bylo prostě celý první poločas, si myslím, že byl od nás tragický. Prostě všude jsme byli pozdě, špatný. No, nebo gol, tak tam jsme bojovností vybojovali roh. Pak jsem tam dal vlastně z rohu balón a tam to propadlo a dobře zakončil, takže a opět si myslím bojovností vápně tentokrát dobře pro nás. No tak s Přeštícema jsme hráli vždycky vyrovnaný zápas, ale když si vzpomenu na ten zápas v Přešticích, tak vyrovnaný to bylo, ale oni byli přece jenom trošku lepší. Tam jsme vlastně prohráli 2-1, uvidíme, jaký to bude doma, zase asi výhoda domácího prostředí, nevím, jestli to pomůže neumělce, ale uvidíme, já si myslím, že bychom mohli uspět.